No tak čau to lidi, máme tady nový video s Petrem. Je tady Petřík, může pozdravit. A tady ten jogurt, budeme dneska házet tamhle do týzdy. Tak se zkus trefit tam, kam mířím, vole. A jak já můžu vědět, kam ty míříš? No jakoby na tu grafitu, na tu grafitu. Čekej, no, můžeš. Tak jste to viděli. Já se do něho taky napočím. Tak vidíte, vidíte tu srágoru tady, ty vole, jak se úplně... A... Tady tu řete na cáčelhy houska LP bouchací jablko. A jo. Tady vidíte tu sračku. Mohla je těžké. Ale no. Ta už ten občistej asi nebude. Ale vidíte tu sračku, tak já vám jdu ukázat ještě ten jogurt, co z toho zbylo. Tady z toho zbylo. Bude na sračky. No, ještě jednou vám ukážu tu srágoru tady. Ty vole. To je hodně od... Tady to ještě dole, jo. Tak já tady to. No tak pro tohle video by to bylo všechno. Já se s váma loučím u dalšího videa. Na ten náš vlog. Já se loučím u dalšího videa a čau.